My jsme se seznámili v horoškole, proto jsme právě tady v Vítkovicích, což je jedna z oblastí, kam jsme jezdili spolu líst. Měli jsme náš projekt stojarních cest. Jo, ano, to je pravda. My jsme měli projekt stojarních cest, že vylezeme na jaře 100, dohromady 100 cest. Někdy v dubnu jsme pak spolu jeli i do Rakouska poprvé. A tam se poprvé v Petrově něco hnulo. Jo. Protože mně se líbil už dlouho, ale celkem brzo jsme se dozvěděli, že mě má jenom nalezení. Jsem viděl, jak vylezla krásně 8dílku a hned v první dílce hodila asi 10metrový pád doleva. A tak jsem zjistil, že to bude odvážná holka. No a pak už to trvalo jenom 2 měsíce hloubavého rozmýšlení. To se opili a pak už to šlo samo. No. Než tu musíš říct, kdy se to v tobě hnulo. Jo, kde se to ve mně hnulo? No ve mně skoro na začátku hned. Když jsem tak jako monitorovala ten první víkend nějak tu posluchárnu, tak mě ten výběr zase tak neoslnil, ale věděla jsem, že tam ještě jeden není. Že ještě jeden přijde příště. A to byl Petr. A říkala jsem si, že je to sympatiák, trochu blázen. Teď toho mám plný midoušky, no. Teď mám, co jsem chtěla, dobře mi tak. Chtěla, no. Ale půl roku jsem s ním teda musela říct, že mě Petr má jenom nalezení. Jsem si musel na těch stojarních cestách otestovat. No. Přesně tak. Já si věci rozmýšlím. Já si věci rozmýšlím, to je ale pravda. A nakonec se rozhodl dobře, viď? Jo. Zasnoubili jsme se na dovolený. Celé jsme se tam přes nějaký balvany vlnolamem po tmě, že jo? Jsme se potáceli takovým dlouhým vlnolamem, asi kilometr, až k takovému starému benátskému majáku, to byl benátský přístav tam. A tam jsme si chviličku povídali. A co si pak řekl? Pak jsem řekl, jestli si mě vezmeš. To už to vůbec nevíš, co si řekl, víš? To říkej, když si to pamatuješ. Pak si mi řekl tehdy, že jsi se mnou hrozně šťastný a že už nikdy nechceš být beze mě. A dala jsi mi dlouhou pusu a když jsem otevřela oči, tak si přede mnou klečela a držel si v ruce ten prstýnek. No. A pak jsi mě zeptal, Bobíčku, vezmeš si. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. No. Tak to je tak v kostce náš životní příběh, ne? To je zhruba ono, no.